Jo, to se taky jedno stalo. Já jsem zapaloval kysu, to bylo zase na baráku. A to bylo jako, že on řekl, hele, nalej tam benzín a zapal to. Já říkám, že to nehoří, ne? Takže jsem vzal kanistr z benzínu a chtěl jsem tam nalejt. Jenomže jako to leješ a je tam ten proud, tak mi to nalilo, tak se mi ten oheň přistal až do kanistru, víš? Já jsem nějaký štěstí, že to neblaflo celý. Jsem to vyhodil hned na zem. No. Kanistr minus. Ty vole, vidíš tam, no.